Agile Dating. Tak jo, trošku odlehčeně. Takže dobrý, takže teď už máme úspěšný projekty, máme nějakým způsobem za sebou několik projektů. Fakt jsme jako dobrý vývojáři. Aplikujeme to teda do praxe ještě, jak zbalit holku Agile. Každý projekt, zbalit holku, má nějaký prostě, má nějaký jako business idea. Teď to nebude o tom zbalit holku, ale každý business idea má nějakého svýho stakeholdera. V tomhle případě to bude máma. Prostě máma si řekne, mám doma syna, už je mu 40, fakt už by mohl z domu. Ten pokoj bych mohl používat prostě jako, nevím, něco, pracovnou, prostě už bych ho chtěla z domu. Tak si řeknu, seženu projekt, projekt je sehnat synovi ženu. Tady jsem to musel vycenzurovat, tam byl nějaký zprostý syn. Takže seženeme projektovi, seženeme v rámci projektu synovi ženu. Potřebujeme nějaký role v týmu. Jsme se o nich bavili. Máme product owner, máme tým, máme Scrum Mastera. Takže v našem případě tým, to je v podstatě, tam je ten náš syn a je to v podstatě i spousta těch jeho kolegů, kterým pomáhají teď tu ženu najít a připravit se na ty zkoušky a podobně. A je product owner, to bude v našem případě nějaký táta, který prostě předá tomu synovi ty zkušenosti tak, jak zbalil jeho maminku, tak pomůže zbalit synovi ženom i jeho teda budoucí lásku. No a třetí nějaký Scrum Master, to je pro nás nějaký tady Barney Stinson, člověk prostě, který to má na denním pořádku, který hlavně pomůže našemu týmu ty impedimenty na cestě nějakým způsobem odstranit. Tak, projekt si musíme rozdělit na iterace, to jsme si řekli. Takže si řekne, první iterace bude příprava na rande, klasika. Druhý, zbalit holku, to do baru, musím fakt zbalit holku. Jenže projekt, jako k tomu klukovi nekončí tím, že zbalí holku, protože ten stakeholder chtěl, aby jako jí přestavil doma, aby jí vzal na dovolenou, aby byla svatba a aby se konečně odstěhoval. Takže tak, no ale je fakt důležitý, aby to pochopení toho stakeholdera bylo i u toho vlastně týmu samotného, co je u nás ten scénářík, protože pro toho kluka to může být možná jako končit někde tady a jako už nic jako takovýho dál jako nebude, takže opravdu nejenom zbalit holku, ale opravdu skončí ten projekt až tím, že se odstěhuje. A jak říkám ještě jenom, proč je to opravdu důležité, protože kdybychom se řekli na jiném příkladu, jak třeba si představuje projekt jako zbalit holku kluk a jak se představuje holka zbalit kluka, tak ten rozdíl může být někde tady, že jo, tak kluk chce jenom na pivo, vidí holku, skončí to tady, holka, že jo, na koktejl, kluka, tohleto, princ na bílým koni, dovolená, svatba, domeček, pejsku, čička, rybičky a to je prostě pro ně až ten konec projektu. Takže je fakt důležitý v rámci toho týmu si ten projekt jako ty požadavky vyspecifikovat. Tak, pokrpaný v praxi. Zkusíme si to tady všechny, jo? Jsme si o tom říkali teoreticky, takže já chci od vás vidět, jak si myslíte, že by dlouho trvalo ženě příprava na rande. Příprava na rande, by jsme řekli, že se iterace, ale řekněme si, že to by byl opravdu jenom uživatelský příběh. Co všechno musí ta holka udělat podle vás, aby se připravila na to rande a vypravila se? Tak zkusme jako si říkat, co všechno by tam mohlo být. Co musí holka udělat? A zkusme jít v kluci, jo, protože holky by hodně pomáhaly. Vybrat nějaké oblečení, malíčice asi. OK. Povídat si o tom s kamarádkou. OK. Asi bych začala s prchou. je to hodný, jako. Určitě. Potom sušit vlasy. Jasně. Vyrovnat vlasy. A ono to vlastně jako jen sadu. A teďko možná jako jaký oblečení a jako co vlastně, a čemu vlastně mi ta kabelka jako ještě jako to. No co ještě holky, co je potřeba? Záleží, čím to na téma skočí. Pojďme si to zase. Takže kde... Líbí se mi způsob, jak přemýšlíš. Takže kde jste holky? Ale pojďme to, pojďme si říct, že to, že jeden bod, aby jsme to jako neřekli z ty komplexitu, řekněme si, že jeden bod by byl třeba půl hodiny. Hačky. 10 minut. Jeden bod by byl 10 minut. To je málo. To je jedno. Já můžu klidně použít 20, jo? Klidně, nebo 20, jo? Pojďme si říct, že jako teď, jak si povídáme, tak se jako zamýšlejte, kolik teda času by ta holka stráví. Jako jestli jedna znamená 10 minut, dva znamená 20 minut, když řeknu teda 5, tak 5x10. Tak co? Chceme se ještě jako specifikovat, nebo už můžeme odhadovat? Zkusíme se jako na tím každý teď jako fakt jako na 10 vteřin zamyslet, jaký číslo je potřeba, aby, nebo kolik minut je potřeba, aby se žena připravila na rande. Taky musím to myslet.
Takže jedna znamená 10 minut. Tak jo, máme. Takže se připravíme a všichni najednou to budou kontrolovat. Všichni najednou ukážeme číslo. Tak, 3, 2, 1, teď. Jsem řekl 12, 10, 10, 10, 5, tohleto, 8. A ty jsi řekl kolik? 6. A ty jsi řekl? 12. Takže, abych to řekl já, tak proč ty, že ty máš největší, ty máš nejnižší. Tomáš nám vysvětlí, proč jenom 6, ale a ty zase proč až 12. 12 znamená 2 hodiny. Tak začne Tomáš, proč je to tak jednoduchý? Tak jako pokud beru, že si takhle jsme sprchá, tak to je v lepším případě za 4 hodiny. Pokud vemu nějaký jako výběr oblečení a takový, to si myslím, že do půl hodiny je ideální stihnout. A 4 hodiny, že ho zbylý, vlastně můžu schnout během toho, co se vybírá oblečení. Rozumím, ok. Tak teďko tady kolega, proč 12? No, ta sprcha se dá zvládnout za 15 minut a pomožno teda 20, keďže bude používat nějaké prikladky na vlasy. Plus se pravděpodobně bude depilovat. No a už jsme zapomněli na depilaci, no. To záleží, jak se, aby to do mě skončilo, že? Ale tak vždy počítáme s najlepším. Aby jsme si naopak nezrušili, teď už ho budeme chcet počas rande. A teraz jde, povedzme, z té vany a teraz musí si zase dávat nějaký přípravu do tých vlasov, to je 5-10 minut. Potom to bude fénovat, keď jsou vlasy vyfénované, tak to bude vyrovnávat, to je každé zase 10 minut, pri najmenšom. Potom si bude lakovat nechty. Potom sa rozhodne, že si chce vybrať veci na oblečenie a tie nechty si zničí, lebo to ešte nedospoľa. Ale ja sa vlastne, ve finále, dobře, OK, poďme to teďko jako víc, takže dobře, bavili sme sa. A poďme ešte ako restivovať, každý z nás se bude to jako přesvedčil, jestli ví spíš 6, spíš 12, nebo jestli něco mezi tím, jo? Se jo, 10 vteřina rozmyšlenou. OK, 3, 2, 1, teď. Já říkám 10. 10? Ty jsi taky to? 10? Ty jsi říkal 20? Ne, 20. Ty jsi jiná. Jo. A 8 teda. A v podstatě my jsme možná přišli na to, že tady je 8, 10, 20, nechme teda 10. Jo, jakože normálně se vybralo jako větší číslo, aby jsme to řekli. V podstatě tady kolega přesvědčil Tomáše, že to opravdu není jenom jako 6, protože zapomněla spoustu věcí, ale možná jako tady jako kolega jako si uvědomil, že dobře jako nepodceňujeme ty holky, oni to stihnou jako rychlejš. Ale ve finále třeba možná, já to jsem ještě chtěl ukázat, jako zjistíme, že holka si jako vybírá šaty podle toho, co bude pít za koktejl a jaký podle toho má lodičky a tohleto a ona vlastně možná jenom tohleto bude na 2 hodiny. No. Takže tak. Tak dobrý, sprint planning. Máme teda první nějaký sprint a řekneme si, že během toho sprintu zbalíme holku a ukážeme ji rodičům. Teď jsou kluci v tom baru. Tak si udělej nějaký stand-up i v rámci toho jako baru. Musíš si odpovědět na 3 otázky. Co jsem udělal od posledního stand-upu? Jestli jsem se na něčem zasekl. A co budu dělat nyní? A v podstatě si třeba ty kluci můžou jakoby, že oni můžou třeba jít jakoby jedno kolo, tamhle budu chtít zbalit Lenku, když to by to bylo asi teda, no dobře, tak budu zbalit Lenku a Lenka mě totálně odmítne. Takže my se jako na konci třeba jako, to, my si uděláme stand-up a řeknu, hele, tyjo, na něčem se zaseku a tak. A nebo klidně jako dokonce skončí celý sprint i v rámci toho baru a prostě uděláme si jako retrospektivu, na čem se to zaseklo a tak. No každopádně, takhle to třeba nějak vypadá ten stand-up. Review demo. Řekněme, že jsem tu Lenku zbalil. Přijdu a prezentuju sprint našemu, že jo, product ownerovi a někdy tam může být i stakeholder, normálně to třeba i účastní stakeholder. Takže jsme to měli psaný jako samostatný sprint. No, já, no, tak v podstatě na konci, tak já jsem měl zbalit holku a ukázat jí doma, myslím, že to tam někde bylo. No, to bylo jako samostatný sprint. Myslím, že jo. Jo, ukážeme jí rodičům. Tak jo. Tak.
prezentujeme, tadá, maminko, to je ona, to je ona. A teďko přijde vlastně ten, takový ta zpětná vazba od toho zákazníka. A maminko řekne, tu ne. Tuhle to jsem si přestavoval, takže co je jako důležitý, je, že získáte ten feedback už po prvním sprintu, protože co kdyby vlastně jako celý ten projekt byl nastavený i o tom, že bude svatba a že budou děti a že se vystěhuje, no ale když jako zjistíte jako v reálném životě, jako vážně jako kluci, že jste si jako vybrali nějakou symetriku a zjistíte až na konci projektu, tak to dopadá většinou špatně a bolí to hodně víc, než když vám na konci prvního sprintu řekne maminka, ne, tu si neberu. Takže tak, ale důležitá je retrospektiva. Takže, dobře, maminka ji neschválila, tatínek ji neschválil, je důležitý se poučit. Takže vždycky jako je co zlepšovat a musíme si pomovit, jakože co se jako nepodařilo, co se podařilo, ale jak jsem říkal, není to jenom o tom, co se povedlo, nepovedlo, ale nějaký akční body. Takže start, stop, continue. Takže nějakým způsobem tatínek jako product owner předá nějakým způsobem synovi, kudy je ta cesta. Dobrý, díky za pozornost, tohle byl Agile Dating v praxi. A já budu moc rád, když se nějakým způsobem klidně budeme v kontaktu, ať už já nevím osobně, neosobně, v rámci firmy. A kdyby vás něco zajímalo, tak tady jsou teda, tady nebo případně v těch letácích jsou nějaké linky na naše Facebooky a tak dále. Pořádáme tam občas nějaké akce pro veřejnost. Máme prezentace technický pro veřejnost, v podstatě na YouTube se můžete podívat, jaký třeba jaký hobbies a tak dále děláme společně, protože já, jak jsem říkal, že střídám ideje, tak to střídám i od firmy, takže mi můžete lajknout nějaký YouTube video a budu moc rád. A tak. Dobrý, díky moc za pozornost. Máte nějaký dotazy?